protože máte, paní místopředsedkyně, v sociální demokracii na starosti vy problematiku boje proti korupce. Které nástroje teď možné použít, abychom z té výroční zprávy v roce příštím nečetli a nevystupovali na nás podobné věty jako za rok 2010? No tak je to hlavně na dnešní vládě, aby používala nástroje. My připravujeme, nebo jsme respektive připravili, mám to tady sebou, takové první vlastně návrhy v oblasti daní, návrhy v boji s korupcí právě ve zdravotnické reformě a důchodové. Takže my jsme to formulovali zcela jasně, uspořádali jsme k tomu několik seminářů, teď s tím budeme seznamovat v jednotlivých krajích veřejnost. Ale předpokládám, že můžete v rámci toho, že jste přítomně v poslanecké sněmovně, předkládat konkrétní návrhy zákonů. Tak vláda se nemá k tomu, aby předložila například nepochybně předkládány budou. Já si vzpomínám, že už tam třeba takto byl předkládán zákon vlastně o regulaci lobbingu a jak si neprošel. Nejstrašnější zákon, promiňte moc, že vám skáču do řeči, nejstrašnější zákon co do kvality. Jaký, tak kdy nevím, jakou měl kvalitu, ale v každém případě je to potřeba, protože dneska už nevíme, kde končí vlastně lobbing a kde začíná korupce a začíná, jak si ta zpráva, co jste uváděl na úvod, mě to vůbec nepřekvapuje, že takovouto zprávu BISKA vydala, protože ono v podstatě už to zvedá i ty pukličky mlčenlivosti.